Chcete teda nějakého čolka vidět? Tak, tohle je 17letá samice čolka dravého. Přírodě tak v průměru žijí okolo 12 let. V přírodní selekce rychle eliminuje ty starší jedince. Zajetí jsou schopni se dožít až těch 30 let. Umírají jako vlivem predátorů. Jednou jsem byl právě v těch kalužích u té hlavy a předběhl mě čáp černý. A opravdu byl schopný prostě vybrat celou kaluž, že znamená našel ani jednoho čolka. A skutečně stál v té kaluži a komplet to vybral celý. Čolci jsou ektotermní živočichové. Což znamená, že jsou přímo ovlivňováni teplotou prostředí. S příchodem klimatických změn čelí čolci otázce. Dokáží se jim přizpůsobit? Tým docenta Gvoždíka se proto zabývá mechanismy, kterými by se čolci s klimatickými změnami potenciálně vyrovnali. Při experimentech zkoumají, jak čolci mění své chování, fyziologii nebo genotyp v různých situacích a jaký vliv na ně mají změny prostředí a teploty. V našich zeměpisných šířkách, že se teplotní podmínky mění, že jo, na jaře máte chladněji, v létě nejvyšší to bylo, to zase klesá, že jo. Tady třeba v tomhle experimentu zjišťujeme, jak různé druhy čolků, které žijí ve společné vodní nádrži, se dokáží vyrovnat právě s těmito sezónními změnami teplotního prostředí. Jo, jakým způsobem to ovlivní jejich metabolismus a jejich pohybovou aktivitu, protože metabolismus a aktivita jsou základní atributy jak skoro všech živých organismů. Samcům čolka naroste v období před pářením takzvaný svatební šat. Jak vypadá u čolka v zajetí a jak u čolka v přírodě? Teď chytám jednoho samce čolka obecného. Zrovna jsem vybral dobře vyvinutého samečka jako v plném svatebním šatě. Jo, můžete si všimnout, má krásný hřeben, který se táhne nepřerušovaně prostě od konce hlavy až po špičku ocasu. Když se podíváte blíž, tak vidíte, že má na zadních končetinách jakoby sploštělý prsty, jo, jako kdyby je někdo klepl kladívkem. Jo, a je to proto, že jo, aby se mu líp plavalo ve vodě. Jo, že jim se nevytvářejí plovací blány, ale právě se jim vytváří jenom takový úzký lém okolo prstů. Po spáření nakladou samice vajíčka. Jdu zkontrolovat, jestli samice nakladla vajíčka. Samice čolku kladou vajíčka tak, že v podstatě jednotlivě balí do vegetace. Takže prostě v každé nádrží máme dostatek. Jo, tady zrovna vidíte. Tady v podstatě vidíte ty vajíčka. Jo? Oni jsou v podstatě schovaný prostě tady v tom listu. Za jeden den je ta samice schopná nakládat třeba 25-30 vajíček, jo, a celkem jich naklade třeba téměř 400, nebo někdy i více. Ta samice zůstane několik týdnů jako ve vodě a postupně to balí, že ono zabalí to jedno vajíčko, trvá tak 7-8 minut, krát 400, že jo, to poměrně dost času. A když to balí, že jo, tak ona je v té vegetaci prostě nehybná, tím pádem je třeba vystavená útoku třeba nějakého predátora nebo podobně, protože oni to musí nakládat těsně pod hladinu, aby tam byly dostatečné teplotní podmínky, aby se z toho vajíčka vylihla larva a aby pak dokončili včas vývoj. Těm larvám hrozí to, že když se budou vyvíjet pomalu, že ta nádrž vyschne předtím, než metamorfují. Když v té nádrži je dostatek vody, jak jsou schopni přezimovat jako larva a dokončit vývoj až na jaře nasledujícího roku. Ale právě v důsledku třeba těch klimatických změn tato situace je čím dál tím méně častá.